Dobrý večer. Plán je si povídat o dětech a technologií. Takže máme tak poloviční až třetinový čas oproti běžným besedám. Takže máme tak hodinu, což je málo. Takže já vynechám úvod. Kdo jsem já, to si zjistěte na internetu. A dám rovnou prostor k tomu, nebo takhle. Obyčejně já začnu mluvit a lidi vědí, že mi můžou kdykoliv skákat do řeči. Kvůli tomu, abyste odsud odešli se zodpovězenýma otázkama, které vás zajímají. Protože dneska místo 2 hodin máme hodinu, tak vynechám i ten úvod. Je to trošku jako těžší možná pro vás, ale ty důležité věci já pak jako nějak tam teda zkusím vměstnat. Takže já bych začal tím, že se zeptám, jestli má někdo nějakou otázku, která ho sem přivedla, nebo něco, co by ho enormně zajímalo. A fakt by byl rád, kdyby jsme kolem těch obrazovek tohleto probrali. Je nějaká taková otázka? Já mám staršího syna, který má 19, hraje hry už od 6. třídy. Pořád a stále. To nechci řešit, chci řešit mladšího syna, který má 8 a vidí to doma, vlastně jako by u toho staršího bratra a chtěl by počítač a telefon hned teď. Já pořád mu říkám, že jako to vidím až tak 10. 13. rok, ale jakým způsobem s ním o tom mluvit, aby to jako pochopil, že je to moc brzo. No. První věc je, že to bude dost těžko, když má toho staršího bráchu. Zároveň je hodně starší ten brácha, takže on se díky tomu, že může sedět vedle toho bráchy a koukat na něj, ze spoustou věcí seznamuje automaticky. A ten nákup telefonu není nutný, pardon. Když se snažíte vysvětlit 8letýmu klukovi, že nepotřebuje telefon, tak na individuální rovině to může být těžký. Ale tak před 2 rokama vyšla knížka, která se jmenuje Úzkostná generace, kde Jonathan Haidt, její autor, ta knížka vyšla i česky, navrhuje 4 body, jak proměnit, jak zařídit, aby vlastně dospívající neprožívali tak úzkostlivou pubertu, jako teďkon prožívají. A jedna z těch věcí je, že děti by nepotřebovaly mít telefon do 12 až 14 let. To je potřeba dohodnout do kolika, to se jako není jasný. Ale před 3 rokama by tohleto bylo sci-fi a já bych vám řekl, až vaše dítě bude cítit velký tlak od svých vrstevníků na 1. stupni, tak vy vyhodnotíte, že ten tlak je vlastně škodlivější než všechno to, proč mít telefon, a prostě ten telefon koupíte. Nějakým způsobem si to s tím domluvíte a postupně ho budete učit ten telefon používat. Ale teď se čím dál tím víc akceptuje představa, že děti do těch 12-14 let telefon prostě nepotřebují. Protože většinou ho dostávají ne protože by ho potřebovali nebo chtěli, ale protože my máme strach je pouštět ven, když prostě budou bez dozoru. Což vychází ze špatné definice naší jako rodičovství, kterou máme, a představy, která je falešná, že zodpovědný rodič ví 24/7, kde je jeho dítě. Vzhledem k tomu, že vy bydlíte na poměrně malém místě, nebo jako klidném místě, řekněme, na vesnici, tak zvládnete, že vaše děti chodí do školy, i když nejsou prostě připojení na internet. Je to představitelné. A z tohoto hlediska v momentě, kdy jsme se kolektivně začali dohadovat, že vlastně koupíme ten mobil až v 10-12 letech, tak ten argument pro to vaše dítě je prostě to tak je. Nikdo vám to nepřikáže, nevznikne žádný zákon, který by tohleto jakoby legalizoval, ale mohlo by to být podobný jako děti nepijou kafe. 3letýmu dítěti řeknete, to je kafe, to děti nepijou, nenapiješ se a tím to skončí. A pak není žádná hranice, kdy to začne. Prostě v nějakém okamžiku ty děti začnou pít kafe ve 14, 15 a nikdo to neřešíme, je to jako jeho bod. A tohle je vlastně podobný.
To znamená, teď jsme na začátku nějakého přechodného období, kdy se postupně vytvoří tato představa, že 8letý člověk počítač jako telefon nepotřebuje. Je rozdíl mezi vlastnictvím telefonu a rozvojem digitálních kompetencí. To znamená, neříká to, že děti nemají sedět u počítače a hrát Minecraft v 8 letech. Neříká to, že nemají v nějaký omezený míře koukat na YouTube. Neříká to, že je nemáme učit pracovat s internetem a vysvětlovat jim, jak to funguje. Ale vysvětlovat pravidla jako kybernebezpečí 8letým dětem je jako marná věc. Jo, vy jim to jako řeknete, ale to neznamená, že se to nestane. Jo. To dítě chce hrát, chce poznávat svět a je mu jedno, jestli je to offline nebo online. Prostě je ve stádiu, kdy nasává všechno kolem sebe, chce co nejvíc nových informací, zážitků a ty hry mu umožňují něco poznat. Jedna z těch věcí, co poznává, vychází z vědomí, že žijou ve společnosti, která je závislá na digitálních technologiích. My všichni. V tom smyslu, že si nedokážeme představit život bez internetu a bez telefonu. Prostě to tak máme. A všechny děti mají přirozenou chuť naučit se ty věci, které dělají ty dospělí kolem nich. Kdyby jsme rozdělávali ohně a opejkali na ohních, tak by uměli 5letý děti, 8letý rozhodně, rozdělat oheň, uvařit na něm jídlo. Prostě by se to naučil. Naše děti chtějí pracovat s technologiemi. Pokud má 19letý bráchu, o to spíš. Takže vy se s tím dohadujete, nebo bavíte, co vlastně na tom internetu chce dělat. Čemu to potřebuje. Přičemž, když vy mu řeknete, hele, sorry, telefon je prostě dostaneš ve 12, tak ho dostane ve 12. Můj syn měl představu, že dostane v 10 telefon, protože jeho ségra dostala od dědečka telefon v 10, je o 5 let mladší. Takže když, jako teď je mu 10, nemá telefon. Vysvětlit mu to trvalo 3/4 hodiny. Jo, prostě smíř se s tím, prostě 10letý kluk telefon nepotřebuje. A nepotřebuje ho protože my potřebujeme vytvořit v dětem dostatek prostředí a příležitostí, aby jako poznali ty skutečné věci. A pak tím pádem byli lepší v tom používání těch digitálních světů. Tím myslím třeba to, že se nám stalo po covidu, že se na všechny místa implementoval WhatsApp. A teď jako předpokládáme, že mít zušku nebo fotbalový tým 10letých dětí nejde dělat bez WhatsAppu. Takže to nutí všechny děti mít WhatsApp. Takže to nutí děti ten WhatsApp používat. Takže se pak děje všechno to nadávání, vyhazování ze skupin, komplikované komunikační situace, které se nedají nijak vyřešit. Protože ty čtvrťáci, páťáci si prostě nedokážou stanovit pravidla a potom je dodržovat. No, a otravuje je to. Je samotný, to otravuje, když to funguje dobře. To znamená, v jedné třeba třídě jsem řešil, jakože jsem jim říkal, musíte si tam nastavit pravidla, 5. třída to byla a on říkal, ten jeden kluk, hele, my jsme to zkusili, ale my to prostě nedokážeme. My jsme se dohodli, že nebudeme psát jojo. Jo, protože někdo na něco se zeptá a všichni mu odpovědí jojo. A ten váš telefon 20krát pípne. A to je štve. Nenapadne vypnout si notifikace, protože pak by věděli, že dostali novou zprávu. Takže tahle možnost neexistuje. Takže se dohodli, že nebudou psát jojo. A vydrželo jim to 10 minut. Hned se někdo zeptal a 20 lidí odpovědělo jojo. A to je tak frustruje, že vlastně jako oni nevědí, co s tím. Jo, nebo byl v jedné třídě kluk a ten každý den založil 10 různých skupin a všechny tam pozval. Prostě experimentoval se zakládáním skupin. A oni to nechtěli být otravovaný a pořád vylejzat ze nové skupiny a znova vylejzat z nové skupiny. A jeho to zrovna bavilo. Jo, jednou jsem měl v autobuse vedle páťáka a teď 40 minut studoval prázdný Google kalendář. Takhle vypadá rozvoj digitální kompetence ve 4. třídě. Prostě na to koukal a prohlížel. A vy to, jako kdo si vzpomenete, jak jste začínali s internetem, tak to chápete. Jo. Viděl jsem holky v 5. třídě hrát na schovávanou ve Wordu. To se hraje tak, že jedna se otočí od monitoru a druhá schová do těch ikon na okraji kurzor. A pak řekne teď.
A ta se otočí a hledá ten kurzor. A pak ho najde a vymění se. A znova. A protože to byla alternativní škola, tak já jsem to hodina informatiky, tak já jsem prostě nechal bejt. A vydrželo jim to asi 25 minut. Jo. A to jsou děti. Jo? Tohle je jako level, který napadne dítě, když je v kyberprostoru. A teď proti tomu máte hejno profíků, který věnují pracovní dobu roky tomu a rozpočet $100 milionů na rok, aby vyladili ty programy tak, aby toto dítě sežralo. Aby dělali ty děti to, co chtějí ty programy. Cílem je pozbírat co nejvíc dat, zaujmout co nejvíc jejich pozornost a k tomu se používá spoustu mechanismů, které jsou vysledovaný 50 let v Las Vegas, jak zmanipulovat člověka u nějakého stroje, aby tam hodil další $20. A tohle se tam používá na děti a v momentě, kdy v 8 letech chceme, aby to zvládnul, nebo v 9 nebo v 10, tak vlastně po nich chceme nerovný boj, kdy prostě všechny, jako většina těch problémů by se vyřešila, kdyby ten telefon vůbec neměli. Takže z tohoto hlediska ten argument, jak si o tom se bavit, je telefon mít nebudeš, ale neříkám, že nemůžeš být na internetu. Takže si vymysli, co tam vlastně chceš dělat. A on řekne Minecraft. A řekne Minecraft, protože Minecraft je super v tom, že umožňuje dětem rozvíjet dlouhodobý projekty a dělat si tam, co chtějí. Je to vlastně nejlepší stavebnice všech dob. A když máte doma Lego, tak vy to Lego nevydržíte mít rozestavený 14 dní. Jo, začnou projekt, jeden večer to maminka vydrží, druhý večer už je to jako na hraně a třetí večer už je to, hele, už s tím 2 dny nic neděláte, uklízíme. Jo. A to se v Minecraftu nestane. Tam on si může stavět, co chce. A není tam žádný dospělej, který mu kecá do toho, co má dělat. A to je pro děti důležité. My máme generaci dětí, které jsou neustále hlídaný dospělejma a neustále vzdělávaný, řízený, a to i co se týče kroužků. A to, co vlastně dnešním dětem chybí, je ta svoboda, kterou jsme měli my, když jsme byli venku, mimo dohled, a tam jsme si dělali, co jsme chtěli. 4-5 hodin. Takže bacha třeba na argument, který říká, aby vaše děti neseděly na obrazovkách, tak vy jako rodiče máte povinnost vymyslet alternativní program. To jako u 6letých dětí prostě jako zavelíte, jdeme ven a jde se ven. Jo. U 8letého taky, ale ne každý den. U 12letého na to zapomeňte. Jo. A zároveň jako není úkolem rodiče být družinářka nebo vedoucí kroužku a každý den vymyslet na 3 hodiny, co má to dítě dělat. V našem dětství to fungovalo, protože naši rodiče žádný program nevymýšleli. Seděli doma, dělali si svoje věci a věděli, že my prostě kolem setmění přijdeme. Tečka. Jo, a takováhle jednoduchá věc je přesně to, co děti potřebujou, aby měli volno a mohli rozvíjet svoje věci, protože ty samý nesmysly, kterými jsme probírali na klepači na koberce nebo kde, oni probírají na WhatsAppu. A potřebují nic nedělat. A je to těžký, protože třeba tady je to možná lehčí na vesnici, ale jako obecně je to těžký, protože to bytí venku byla nuda. To nebylo jako to dobrodružství, na který si teď vzpomínáte, kdy to byla pořád sranda a furt jsme něco hráli. To v drtivý většině případů bylo, hele, jdeme tam, co tady, co budeme dělat, hele, co budeme dělat. Jo, a jdeme zpátky. Jo. Takhle 4 hodiny, každý den. A bylo to ale dobrý, protože z té nudy, z té prázdnoty, pak pramení ty nápady. A ty jakoby ta přirozená socializace, kdy se musíte přizpůsobit, kdy prostě jako někdo něco vymyslí a vy jdete za ním. A do toho tam jsou ty small talky o něčem. A to všechno je dneska pro děti daleko těžší, protože mají mysl nastavený rychlým přívalem levného dopaminu, který dělá, že chtějí nějaký dobrodružství každý 2 minuty. A pak samozřejmě jdou ven a ona tam je nuda.
a je to tam nebaví, takže se vrátí domů, protože tam byla nuda, jsme tam měli jako dělat. Takže na nás je vlastně jako dát těm dětem nějaký násilí, jako nějaký schopnosti, které jim umožnějí cítit sebe sama a vyrovnat ten příval všech těch impulzů a věmů a zábavy zvenčí něčím, co jde zevnitř. Svědomím, že je to těžký. Ale dává to smysl a je to dost podstatný, aby v těch 19, 20, 22 měli dost jako vlastně nějakou základnu pro to jít si svým životem vlastní cestou. A může se stát, že to nebudou spoustu z nich mít, protože prostě to, že se od 12 do 19 hrajou hry, je celkem běžný. Když je to fakt moc, tak je to blbý, protože ten kluk vlastně jako ztratí schopnost prozkoumávat svět, ve kterém se mu může něco stát. Je daleko jednodušší hrát počítačové hry, než zvát holky na rande. Tam prostě to bolí, když vás odmítnou. A když se tohleto nenaučíte, a když se k tomu jako nemáte přípravu a najednou to 3, 4, 5 let neděláte, tak je z vás prostě 25letý panic, který jako má pocit, že všechny ženy jsou zlí. A je to jeden z problémů jako dnešního internetu u mladých mužů. Vůbec nejrizikovější skupina na závislosti jsou muži 18 až 30. Tam jakoby je to nejtěžší nespadnout do kyberprostoru a nevytuhnout. Dobrý, zpátky k dětem. Nějaká další otázka konkrétní? No, slyšel jsem, jak v mnoha státech po světě a i v Evropské unii zakazují ve školách používání mobilů. U nás je to tak půl na půl, některé školy ano, některé ne. Každý to řeší jinak. Co s tím? A ještě k tomu, co jste říkal, že děti malí nemají mít mobil. Moje ještě 5letá vnučka našla pomocí toho hlasového zadávání vždycky řešení odpověď na otázku, než já jsem to stačil napsat. A já jsem předtím to hlasové nepoužíval, ale hleděl jsem jak jojo, protože v 5 letech byla dál v používání technologie. Ne, ona jenom objevila, k čemu je ten mikrofon na tom Google. Což je funkce, kterou my dospělí nepoužíváme, protože prostě to tam klidně napíšeme. Ale děti objevily, že ten mikrofon funguje jako mikrofon. A prostě neumí, a když jako v 5 letech... Neuměla číst zapsat, jasně. Chtěli jsme něco najít, já jsem to začal zadávat a ona to řekla a hruba měla to. No super, jo, takže... tak. Není to známka geniality dítěte. Je to známka geniality designu. Na internetu si můžete, na YouTube si můžete najít, když napíšete Monkey on Instagram, tak najdete šimpanze, který si prohlíží Instagram, dává lajky a scrolluje tam a zpátky. Prostě protože vyrůstal v rodině s nějakýma lidma a odkoukal tu schopnost. To je ten šimpanz, co mu dal Turek v hospodě mobil? Jo, to bude on. A teďko v té první otázce. Takže v 5 letech prostě žádný jako závěry z toho nevyvozujte. Jo, to, že jako umí použít mikrofon, neznamená, že se vyzná na internetu nijak jako radikálněji líp než vy. A ty zákazy telefonů ve školách ty projdou nejspíš, protože Plaga bude potřebovat vykázat činnost a atmosféra je teď nakloněná tomu, aby prostě tam nějaká vyhláška nebo něco jako prošlo. Je to dobře, protože když budou ve školách telefony zakázaný, tak my začneme přemýšlet o tom, že postupně máme vlastně moc ty technologie začít poklízet a začít přemýšlet o tom, kdy a co a k čemu teda používat. Sklidní to děti částečně, protože zároveň to ve spoustě škol způsobuje křik o přestávkách. Jako velký křik. A je důležitý, aby když se zakážou telefony a děti vlastně oživnou, protože nesedějí o těch přestávkách u těch obrazovek, ale baví se mezi sebou, si učitelky řekly, jsme s tím v pohodě, přestože to může být psychicky dost náročný, protože vy si taky potřebujete odpočinout. A ono je to fakt kravál. Jo, ale ten kravál je zdravý.
dá se třeba vymyslet to, že jako děti se o malý přestávce půjdou ven povinně vyřvat. Jo, to znamená, je prostě jakoby možnost jít v konkrétní hodinu na zahradu a tam řvát co nejvíc. Jo, to funguje, jako my jsme kdysi jezdili s tátama jako na party, jako na víkendy a otcové, když už byli nesnesitelný, vždycky zavedli jděte se ven vyřvat a my jsme šli ven vyřvat, jo, partička prostě 10 kluků a tam jsme prostě řvali, dokud jsme mohli. Jo. A pak jsme šli asi zpátky a otcové měli prostě půl hodiny trošku jako větší klid. A to řvaní je důležitý, protože jak ty děti sedějí, tak oni se potom hlavně ty na tom prvním stupni potřebují prostě uvolnit. A my jim to vlastně potřebujeme dovolit. Takže to je jedna věc. Na prvním stupni zákazy mobilů nejsou žádný problém a když je, jako paní učitelka řekne, bude to v tašce, tak je to v tašce a děti to neřeší. Na druhém stupni, nezávisle na tom, jestli to je iniciativa ředitele a je to ve školním řádu, nebo jestli je to iniciativa ministra a je to nějaký zákon, děti zákaz telefonu porušují. Protože v pubertě potřebují být v kontaktu se svými vrstevníkama, takže rovnou víme, že to je pravidlo, který bude porušovaný. A ta škola má na výběr, jestli to potom jako hodlá dělat policajty, což znamená dávat každou přestávku 20-30 poznámek. A nebo jestli se vlastně jako vymyslí nějaký mechanismus, jak tohleto obejít. Ty poznámky nedávají smysl. Když je člověk v 8. 9. třídě, je mu úplně jedno, kolik má poznámek, třídních dutek a dvojek schování. Je to prostě úplně jedno. Vůbec na tom nezáleží. Je to těžký si to přiznat, ale je to tak. Pak je druhá důležitá věc. Děti nečtou školní řád. A je jim úplně jedno, co tam je napsané. Takže zákaz telefonu ve školách generuje plný záchody dětí na telefon. A klid na fotbal. No, jako oni se tam všichni nevejdou, takže potom jako... jo, a to je to, co se děje. Ale dá se třeba jako vymyslet, že je jednou týdně, když je nějaká velká přestávka nebo je prostě obědová pauza hodinou, tak ve čtvrtek je pauza, kdy se ty telefony smějí mít. Jo, a pak prostě, když tohleto těm dětem řeknete, tak oni jsou s tím víc v pohodě. Oni si na to jako zvyknou, stejně budou vždycky takový, kteří to nevydržejí. Jakmile ten telefon, a samozřejmě pak je jako bokem, když učitel chce dělat nějakou aktivitu s telefonem, tak prostě oni si ten Instagram zkontrolují a ten WhatsApp, oni si odpovědí to, na co jako potřebujou, jo? To prostě tomu nezabráníte, nemůžete. Proto by bylo praktický, kdyby jsme ten, jakoby v momentě, kdy jdete někam jako badatelská výuka někde v terénu a tam mobilama poznáváte kytky, tak není žádný problém. Tak prostě mají mobily, vyřídí si, co chtějí, splnějí projekt a je to v pohodě. Ale vlastně, když jsou ve škole, je praktičtější přemýšlet, jak pořádně učit práci s internetem, prostě v počítačové učebně s notebookama, tam, kde je jako nějaký jiný internet, než na tom telefonu. Protože ten telefon chce, abyste mě používali. A je vlastně strašně těžký odolat tomu pokušení. Jedna z výzev v dnešní době je udělat si ze svého chytrého telefonu hloupější telefon. Vymazat všechny aplikace, které jsou navíc. Říct si, na maily budu odpovídat 2krát denně. Nebo jednou denně. A když neodpovím na mail 2 dny, tak se nic neděje. Budu tam mít mapy, budu tam mít IDOS a 3 další aplikace, které se mi hodí a zbytek prostě vymazávám. Když chci prokrastinovat na Facebooku v 9 večer, když děti usnou, tak to dělám doma na notebooku. Ale uvolním si život tím, že si tu aplikaci smažu z telefonu, protože to je prostě mrtvý čas. A je to čím dál tím horší, ty sociální sítě, a bude to čím dál tím horší s AI obsahem. A vrátit se zpátky k tomu, dovolit si začít přemýšlet, k čemu všemu ty technologie používáme a jestli je to efektivní a smysluplný. Jo, takže třeba v jedné škole s učitelama se mě paní učitelka hned na začátku ptá, na první otázka, je lepší notýsek nebo elektronická žákovská? Já říkám, v jaký třídě? Ona říká, první. A já říkám, no tak v první třídě je lepší notýsek, protože
protože chcete naučit děti jako zodpovědnosti a když to pošlete rovnou rodičům, tak ty pomůcky musí zajišťovat ty rodiče a jde to mimo ty děti a prostě se to jako nenaučí. No jo, to máte pravdu, když oni tam mají přístup až od 3. třídy. No tak tím spíš notýsek. No jo, jenomže pan ředitel má rád digitalizaci a nedal nám na notýsky peníze. A já říkám, aha, tak co kdybyste si ty notýsky vyrobili o výtvarné výchově? Vezmete papíry, prostě uděláte do nich díry, sešijete si a děti si namalujou prostě titulní stranu a budou mít každý svůj notýsek. Přihlásí se jiná paní učitelka a říká, no jo, jenomže potom každý ten notýsek bude jiný. Jo, a to je level, kde jsme. Jo, a teď půlka jí sborovny vážně čekala na to, co jim na to řeknu, jak jako takovýhle problém vyřešit. Jo. A jde o to, že jsme zavedli elektronický žákovský, elektronický systémy, WhatsAppové skupiny, všechny možný digitální komunikační prostředky. A teď bychom se měli zastavit a říct si, hele tyjo, co z toho funguje a co nefunguje. Tak třeba rodičovské skupiny ve školách nejsou doporučení hodné. Protože tam v 9 večer nějaká unavená maminka, naštvaná, napíše, hele, ta učitelka je pěkná kráva, protože udělala tohleto a tohleto a tohleto. A na to jí někdo jiný unavený napíše, to je pravda. A včera udělala tohleto, tohleto a tohleto. A teď se rozjede diskuze, která trvá 2-3 měsíce, kdy se 3-4 rodiče neustále dohadují o tom, kdo je špatný a co bylo špatného. Místo, aby šli do školy a řekli, hele tyjo, tohle prostě mně se nezdá. A někdo jiný jim řekl, hele tyjo, tohle se ti možná nezdá, ale máš málo informací, bylo to takhle, takhle a takhle. A teď se ty dva dospělí lidi spolu 20 minut bavili a zjistili, že teda to bylo takhle, ale pak tam byl nějaký blbej pohyb a ten by příště jako nemusel být, protože nadávat dětem je zbytečný. Třeba. Ale místo toho jede WhatsAppová skupina 2 měsíce, kde po těch 2 měsících už nikdo neví, co byl ten první problém. A výsledkem je, učitelka odchází, nebo je totálně znusená, nebo v případě alternativních škol vzniká nová alternativní škola. Protože půlka rodičů jde tady a půlka rodičů jde tady. A to všechno proto, že na tom WhatsAppu jakoukoliv další konverzaci prostě nemáte šanci usledovat. Nikdo nečte to, co tam někdo napsal 2 měsíce zpátky. Jo, a vypadá to prakticky, protože tam jako občas napíšete nějakou zprávu, která je praktická. Sraz je v 8, tamhle na návsi. Ale to se dřív dělalo jinak. Jo, a teď jde o to promyslet, jestli to není praktičtější, když to zase bude dělat jinak. A ty zákazy mobilů ve školách jsou nejjednodušší krok, který prostě proběhne. Když neproběhne, když to ten ministr neustojí, tak je to fakt jako na pováženou, že ani takováhle blbost se vlastně nedá změnit. Což ale nevadí, protože dneska už všichni ředitelé si můžou nastavit školní řád, jak chtějí a můžou si to tam pojmenovat, jak chtějí a proto v půlce těch škol už to jako je vyřešený. Je to vlastně jenom takový trénink. No a pak můžeme začít přemýšlet, jak teda učit digitální technologie smysluplněji, co to všechno znamená, jestli když děti mají odevzdat mobil na prvním stupni, kdyby ho neměli, tak ten problém vlastně vůbec neexistuje a nemusíme ho řešit a tak dále a tak dále. Jo, ale je to první krok, který nepřinese zvýšení pozornosti dětí. To je dobrý si říct. Protože děti mají narušený mozek tím, že koukají na rychlý videa a hrajou počítačové hry. A je úplně jedno, jestli se jim ten mozek narušuje po 5 minutách o přestávkách ve škole, anebo pak v rámci 2-3 hodinový, 6-8 hodinový session doma, kdy prostě ten člověk kouká na nějaký rychlý audiovizuální obsahy a ono mu to ladí mozek směrem na vyplavování dopaminu a pozornost na plazí mozek. Protože když ty děti nestíhají a jsou jako ve velmi rychlém prostředí, ať už třeba v hře nebo v těch jako shortech nebo reelsech, když scrollují ty krátké videa,
tak to, co se tomu mozku děje, je, že je vlastně ve stresu z toho, že nerozumí. Jo a evolučně prostě, když byste na něco narazili, včetně jako plazů, hadů a želv, na něco, v čem se nevyznáte, tak zbystříte. A mozek začne jako se posadí do situace prostě útok nebo útěk, protože to, co neznám, může být potenciálně nebezpečný. A začne vyplavovat adrenalin a kortizol, tak, abych měl tu reakci co nejrychlejší. A to je vlastně jako to, co se nám děje, když jsme vystresovaní. Tak se děje to též. A problém těch rychlých videí spočívá v tom, že lidský myšlení je vybudovaný ten prefrontální kortex, ta šedá kůra mozková, ten lidský mozek, na to, aby vytvářel souvislý příběhy. Potkáte něco nového, já vám teď něco vyprávím, a vy si to zapracováváte podvědomně, někdy vědomně, záleží, co víte, do nějakých souvislých příběhů, jak rozumět světu. A to děláte pořád. Furt zapracováváme informace kolem nás do nějakých souvislých vyprávění. Jenomže když koukáte na krátký videa, který má každý 10 sekund a nijak spolu nesouvisejí, a jsou to jenom fragmenty, tak vy nemáte kam je zapracovat, protože tam žádný souvislý příběh není. Když koukáte na 90-minutový film, tak chápete, tohle je hlavní postava, tohle je vedlejší postava, tady je nějaká zápletka a teď se to tam takhle jako odvíjí a na konci to bude dávat smysl. Tady nic takového není. Tady je 10 sekund tohle, 10 sekund tohle, 10 sekund tohle, 10 sekund tohle a ten mozek jenom dělá. Říká se tomu brain rot. Hniloba mozku. Což je zajímavý téma, který děti znají. To slovo se původně používalo pro takový pocit, který mozek má, nebo který máte, když dlouho koukáte na tyhle ty krátké videa, nebo když dlouho scrollujete Instagramem, Facebookem, tak jste pak takový jako, co mi to stalo. No, tak tomu se prostě říká hniloba mozku. No a pak přišla AI a začala generovat videa, které jsou úplně nesmyslný. Tralalelo, tralala, to jste slyšeli někdy na jaře a dum dum sahur. Do dětí to najelo úplně jako brutálně. A to byly italský brain roty, což byl třeba Cocodrilo Bombardillo, takový hybrid krokodýla a bombardérů. Jo. A podobně důležitý informace děti nasávají díky AI a těmhletěm rychlým videím. Vleze to do nich. A tomu se taky říká brain rot. No a teď se stala tady na podzim taková zajímavá věc, že vlastně tyhle ty brain roti se normalizovaly v Robloxu, kde existují hry Brain Rot vs Plants a Steal Brain Rot, to je teď nejpopulárnější, nebo druhá nejpopulárnější, kde se ty brain roti kradou. A už najednou ten brain rot, ta hniloba mozku má prostě 1000 podob, jsou to animované postavičky, který vy prostě chytáte a oni vám vydělávají prachy. Vy potřebujete nachytat ty brain roty, které jsou nejvíc peněz, nejvíc bodů vydělávají za sekundu. A chytáte furt další a další a další a prodáváte je a kradete si navzájem a tak. A to vlastně normalizuje pro děti brain rot. Takže před rokem Brain Rot Skibidi Toilet třeba, což je taková akční série na YouTube, kde bojujou hlavy, které koukají ze záchodů, s lidma, kteří mají místo hlavy kameru a mikrofon. A celý je to válka. Je to jako čistá válka. Nic se tam neděje, jenom válka tady těch dvou stran. Přičemž vždycky jako jeden laserem zruší toho druhého a objeví se zase další a ten zase s laserem zruší toho dalšího. Všechno tam vybuchuje, je to temný, je to prostě čistá válka. A tomu děti říkali brain rot, nechápali to, bylo to jako úplně mimo. Je to taková ta hra, co hrajou 8letý kluci, jako já tě zabiju, jo, ne, zabiješ, já mám štít, jo, ne, zabiju tě. A vydrží to prostě v těch 8 letech, že jo, půl hodiny, jo, prostě na sebe házet virtuální zbraně a dávat si štíty a nesmrtelnost a všechno tohleto. Tak to samé je teď tohleto video. No ale o 2 roky později už je brain rot pro ně normální věc, která prostě je. Tak jaká je další otázka? No. Mě by zajímalo, jak jsi mluvil o té pozornosti, tak to s tím souvisí, když
teda ty děti doma mají prostě širokou toleranci toho, že třeba 4-5 hodin jenom na mobilu nebo někde, takže mají levnej dopamin a vlastně jsou jako v takovým pseudoflow. Můžu já jako učitel, který je tady vidí prostě 4 dopoledne v týdnu, s tím vůbec bojovat? Nebo jakoby mám vypozorovaný, že děti, které nemají mobil, se do flow dostanou daleko snadněji, než děti s tím mobilem. Můžu já nějak jakoby to tady podpořit, anebo je to prohraná bitva? Ne, musíme vymyslet, jak to vyhrajeme, tu bitvu. A víš to? No, první věc je, flow není něco, co přijde zvenčí. Flow je, když ty se ponoříš do tvý tvořivosti a děláš na něčem, co vychází z tebe. To znamená, když dítě staví v Minecraftu, tak je ve flow. A když je v tom, ten rychlej dopamin není úplně flow. Jo. Ale z hlediska aktivity, když dáváte dětem 1 a 2, tak se taky vyplavuje dopamin. Z hlediska jako vyrovnávání těch dopaminových receptorů a tomu, jak to tady nastavit, tím, že známkujeme děti, tak je připravujeme na závislost na sociálních sítích. Problém není 5 a 4, když snižují sebedůvěru a říkají, ty budeš blbej celý život. Problém je 1 a 2. Protože potom vy vlastně ty děti jako motivujete tím, aby jako dostali ten dopamin za tu 1. Jenomže vy po nich chcete, aby za tu 1 něco předvedli. A to něco je daleko těžší, než dostat like na YouTube, nebo hrát bravko, kde každý 3 minuty, nezávisle na tom, jestli vyhrajete nebo prohrajete, něco dostanete a vyplaví se vám dopamin. A v tomhletom smyslu škola nemá kapacitu jakoby konkurovat tomu rychlému vyplavování dopaminu, protože vy byste museli mít aktivitu, ve kterým jste schopný každý 2 minuty dát tomu dítěti nějaký odznáček, nějakou hvězdičku, což dělá Duolingo. Jo? Jakmile je to gamifikovaná digitální prostředí, tak to vypadá, že to dítě vlastně motivujete. Ale Duolingo má právě ty jako obě ty stránky. Na jednu stranu to učí jazyk a když to dítě baví, tak není žádný problém. Ale na druhou stranu mu to šteluje mozek na to, aby prostě věřil, že dostat se do další ligy je něco důležitého. A ne, důležitý je ten jazyk. Důležitý není, kolik máš strýk, kolik máš řadu. Na tom čísle vůbec nezáleží, to je jenom motivační nástroj. A nejsi lepší, protože máš strýk 525, než ten, kdo ho má 212, nebo ten, kdo ho má 3. To je úplně jedno. A v momentě, kdy ty děti jsou tady v tom prostředí gamifikace, rychlého dopaminu, nemáme kapacitu tomu konkurovat. Máme kapacitu konkurovat, pokud nám dojde, že pořád víc dětí chce se scházet s kamarádama, než být s nima online, podle výzkumu. To by je bavilo víc. Pokud přijdou do školy a my si dovolíme si jako uvědomit, že jednou z funkcí je, že primární funkcí školy, teď je to složitý, jo, je hlídání dětí. To je primární funkce školy. Vzdělávání je sekundární. Primárně jde o to umístit děti někam do nějakého prostoru, kde se o ně nemusíme starat my jako rodiče, aby jsme mohli mít vlastní život. A potom se v té škole tváří v tvář tady té situaci může dít to, že je důraz na socializaci, na objevování světa, na dělání projektů, při kterým prostě není takovej stres z toho odvyprávět celý RVP. Uvědomíme si, že jedna z věcí, co se mění díky digitálním technologiím, je, že děti můžou poznávat nějakou část světa a jiný dítě nemůže poznávat jinou část světa. Jo? A že prostě se to dá udělat tak, že ten učitel na 2. stupni třeba má jenom nějaký přednášky, které prostě ty děti jako inspirujou k něčemu novému, ale vlastně nemá potřebu jim předat 99% toho, co říká, což se stejně neděje. Jo, podle školní inspekce si děti v 9. třídě pamatují 5% toho, co my jim vyprávíme. A z toho důvodu to, co se dá jako v češtině.
A to, co se dá jako dělat, je teda, že děti přijdou do školy a mají třeba první hodinu volno. Prostě tam jsou spolu. A pak jako mají venku nějaké jako prostranství, ve kterém si můžou hrát. Jsou tady dospělí a když se tomu dítěti něco stane, tak prostě vyřeší záchranku a podobně. Ale je to místo, kde je 4metrová prolejzačka. Protože v našem světě, tady je teda zrovna ta loď velká docela, tady jako za školou, když jsem byl kouřit, takže jsem to viděl. A ta je dobrá, protože jako my nemáme dětské hřiště pro 7, 8, 9, 10letý děti, tak aby je to bavilo. A my potřebujeme mít prostě nějakou jako hrazdu, na kterou se ty kluci zavěšejí a oni nespadnou. Kolik z vás zná někoho, kdo se zmrzačil během dětství? Jo, jako stane se to, jasně, občas. Ale nedává smysl se toho bát. A v momentě, kdy třeba, jako viděl jsem tělocvik ve svobodné škole, jo, vezmete děti, dáte je do tělocvičny a sednete si. A ty děti prostě dělají bordel, hodinu. Jo, byla tam scéna, kdy prostě šel kluk, tam ležel míč, on ho kopnul, jen tak, ani o tom nevěděl. A trefil takhle jako do obličeje 12letou holku. Když trefíte do obličeje 12letou holku, tak je to fakt problém. To může být jako konec její jako sportovní kariéry. Jo. A ona přišla za náma. Kdo to byl? A my jsme to věděli, kdo to byl. Jsme to na to koukali, se to stalo prostě 5 metrů od nás. Nevíme. No, prostě. A chvíli tam stála, stresovala se, prožívala si emoce. Někdo jí trefil míčem. A měla příležitost si to zpracovat, zjistit, že je živá. Nikdo ji nezachraňoval, nikdo nikoho neobvinoval. Jo, ten kluk vůbec nevěděl, že ji trefil, ten prostě jenom běžel kolem. Jo. A takže jaký by mělo smysl jako na něj pokazovat, jako to bylo bez samovolný. A nic se nikomu nestalo. Jo. A když vytvoříme prostředí, ve kterém se děti můžou takhle spontánně chovat, ale zároveň jsme tam my, takže je to bezpečný prostředí, tak oni se vyskáčou, vyhejbou a my pak máme příležitost být ty dospělí, ke kterým oni přijdou a řeknou, hele tyjo, nauč mě sestavovat počítač. A my řekneme, jasně tyjo, je tady ještě někdo, kdo chce sestavovat počítač? A objeví se prostě 5-12letých kluků, kteří se chtějí naučit sestavovat počítač a vědí, kdo z těch dospělých kolem je to naučí. A ten někdo dospělej řekne, hele, tadyhle KPŠ má v rozpočtu 5 000 a ty můžete utratit za součástky na nový počítač. Jděte na Bazoš, zjistěte si předtím, co chcete koupit a kupte si to. A necháte je tam. A 2 z těch 5 součástek nepřijdou, protože to byl podvod. Ale děti se naučej, že když kupuješ nějakou součástku z internetu, tak si ti může stát, že nepřijde. Jo? A máš hodinu digitální gramotnosti, bezpečí na internetu, probereš, co se asi tak stalo, jo, najdou ten inzerát a necháme je udělat chybu. A něco se naučili a takovýhle projekty, takovýhle jako věci jsou to, co škola může dělat. 13-14letí kluci nebo holky potřebují cítit, že jsou součástí, že začínají být součástí společnosti dospělých. Že mají nějaký úkol nebo nějaké jako možnosti, jak začít být důležitý. Dřív to byl tovaryš. Jo, ten kluk začal chodit do nějakého krámu, kde se celý den flákal, nikdo od něj nic pořádného neočekával, kromě toho, že v 5 večer to tady uklidíš. A tak vypadá to jako blbost, ale ten kluk v té pubertě měl jako věděl, že je jedna věc na světě, která je jeho. Ty seš ten, kdo to tady má uklidit. A stejně tak my potřebujeme těm puberťákům dát nějaký skutečný úkoly, protože to, co hledá ten 13-14letý kluk v počítačových hrách, je často uznání. Protože tam se ti stane, když máš diamantový meč, který si vyhrál po 500 hodinách strávený tady v tom prostředí, že tě potká nějaký nováček a řekne, wow, ty jsi fakt dobrý, ty máš diamantový meč. A tomu klukovi se to nestane nikdy. Jo, přijímačky na střední školu to nejsou.
To je prostě nějaký krok, který musíš udělat. Takže to, že začneme vymýšlet v těch školách nějaký jako skutečné věci, co se dějou. Teď třeba v té škole, dneska jsem byl v Náchodě a tam jakoby děti hrajou na Robloxu 99 nocí, 99 Nights, což je o tom, že máte strávit 99 nocí v lese, ve tmě. A jsou tam nějaký strašidla. A oni si řekli, že to teda s těma dětma jako udělají v realitě, takže šli do lesa, tam založili oheň. Děti to bavilo, ale hrajou to dál, což bylo jako jasný. A já jim říkám, hele, ale vy jste tam šli ve dne, ne? A oni, no jasně, děti jako během školy. No ale ty děti to hrajou kvůli tomu, že tam je ta noc. Ty děti potřebují bojovku. Potřebují přespávačku ve škole a potřebují prostě ve 12 vzbudit. Začíná bojovka, dospělí tadyhle v lese připravili 200-metrovou cestu po tmě a tam prostě buď ve dvojicích nebo jeden jdete. A prostě takovýhle dobrodružství není proč zrovna v takhle jako velké škole, jako je tady, proč by to neměla organizovat jako škola. Jo. A vy zvládnete si tady sednout jako učitelé, dát si tady večírek, tady někde blbnou děti ve známém prostředí, v 10 je zaženete do postele, některý z nich i usnou. A mají dobrodružství. Jsme ve škole a spíme tam. Jo. Nebo v tělocvičně, všechny děti do tělocvičny, jeden prostě. Pacák jeden vedle druhýho, prásk. A děláte bojovku. Jo. Na rozloučení ze školou v červnu a děti mají zážitek a je to něco, co potom v té škole najednou je to ličtější. A to, co děti chtějí a to, co potřebují, je mít kolem sebe dospělí, o který se můžou opřít a který jim řeknou, jak to tady na tom světě doopravdy funguje. Co to znamená být člověkem? Jak mám řešit ty složitý situace? Což se na úrovni rodičů dělá tím, že když jste ten zakazující rodič, který omezuje dítě jako hodně a pořád přikazuje a pořád hodnotí, tak to dítě k vám nemá důvěru a má pocit, že nemáte jako zájem o jeho potřeby a pak vám nic neřekne. A vy potřebujete v případě kyberprostoru, aby když se stane nějaký průser, za váma to dítě přišlo a svěřilo se vám s tím, protože s těma problémama se nedá pracovat předem. S těma se vždycky pracuje až post. A vy se to potřebujete dozvědět. A no, nějaká otázka k tomu, nebo nějaká jiná? Já mám ještě jedno. No, jako, nechci se zeptat. To teda vůbec nenavazuje, no, ale moje dcera jí bude 9 let a má 30 minut na telefonu, přístupný denně. Přišla na to, že na Spotify se dá pouštět audiokniha. Takže ji nemusí číst, ale může si ji poslechnout. A někdy, když třeba přijde ze školy a řekne, já jsem unavená, já bych chtěla jako odpočívat a protože mi prosím tě, já si pustím jako tu audioknihu, tak já mám jako vnitřní boj, protože vím, že na to nebude koukat do displeje, bude prostě poslouchat přece jako audioknihu, ale ona to vydrží třeba 3 hodiny a nedostane se pak do té nudy, která si myslím, že je zase jako pro to dítě důležitá. Tak mě zajímá jako tvůj názor na to, jestli jako bys povoloval, nebo jak to jako je tady s těma, vlastně, že jí baví jako ten přístroj, že jo, ona není s žádným člověkem, jí to tam prostě říká nějaký nahraný jako pán, tak vždycky mám takový jako vnitřní neklid v sobě. A co přitom dělá? A co přitom jako dělá? Ona třeba maluje. No. Jakože to má kulisu vlastně. No, tak to je v pohodě. Jo. Děti zvládají v tomhle věku multitasking. To znamená, ty, když se jí potom zeptáš, o čem ta kniha byla, tak ona to většinou ví. A ona si pustí Harryho Pottera furt dokola. No. No. A já jsem teda jednou četl takový jako článek zajímavý jednoho polského kněze o tom, že Harry Potter je černá magie a děti by to neměly jako mít. To už je pozdě. Ale nevěnoval bych tomu pozornost, jo, jenom jako prostě přijde mi to v pohodě.
A i když tam ta černá magie je, ale myslím, že to je v pohodě. Jako, jo. Ale z hlediska vnímání 9letý dítě je pořád v tom módu nasávat a nasávat a nasávat. A ne nezbytně potřebuje jako dávat ze sebe nějaký originální nápady ven. To znamená, pokud maluje, tak tam má i tu vnitřní imaginaci a rozvíjí ten jako vnitřní proud informací. Jo, je vnitřní proud informací, myšlení, kreativita, imaginace, to, co se vám objeví, když se nudíte a dostanete nápad. Každý dítě je fontánou na nápady a proto ta nuda není škodlivá. Dřív nebo později, když my přežijeme ten první nával, nudím se, zabav mě, tak to dítě něco napadne. A to, o co nám jde, je, že my máme představu, že být kreativní a tvořivý a jako preferovat ten vnitřní proud je vlastně to super, co všichni jako chceme. Jo. To je ta individuální seberealizace. No ale teď k tomu patří ještě ten vnější proud informací, kam patří všechny ty obrazovky a v případě jako televize nebo streamu videí nebo audioknihy je to vlastně hodně pasivní. Jenomže do toho vnějšího proudu informací patří i sluneční světlo, který se odráží od předmětů. Nebo já, když teď mluvím, tak jsem taky jako vnější k vám. A ten vnější proud informací taky existuje. A my potřebujeme oba dva jsou přirození. To, co dělá jako tvoje dcera, je, že je v tom módu, kdy to zvládne vyrovnat. A ta audiokniha má oproti videu výhodu v tom, že ty obrazy, který to generuje, jsou uvnitř v její hlavě. Jo, čtení knihy je někde mezi. Koukáte na písmenka, ale ten příběh se vlastně odehrává ve vás. Tím pádem rozvíjíte imaginaci a kreativitu, když čtete knihu. Oproti knize má audiokniha jednu nevýhodu a to je, nemůžete se vracet. Jo, málo kdo zastavuje audioknihy, aby se zamyslel. Kdežto u knihy se spíš děje to, že se vám rozvine nějaká asociace vevnitř a vy vlastně jako přestanete číst a pak se jako vrátíte zpátky. Což je dobrý. Ale nemusí to nutně jako existovat v 9 letech. Není to jako podmínkou. Jo? To znamená, jako nebál bych se toho, protože jí se něco děje a do toho ona maluje a to je prostě v pohodě. Z neurologického hlediska multitasking neexistuje. Jenomže neurologický hledisko je velmi omezený a je to jenom jeden možný pohled na člověka. Protože ve skutečnosti multitasking existuje permanentně. Pořád myslíte na sebe a zároveň na to kolem. Jenom váš mozek velmi rychle jako přepíná v rámci té pozornosti, což je to, co změřejí ty neurologové. Ale vnímat člověka skrz mozek je slepá ulička. Mozek je daleko bohatší než mozek. Ještě má taky srdce, okolí a duši. A ona v 9 letech, pokud na ní nevidíš žádný stopy ADHD a rozstřelenosti, to si řeknu. rodinný konstelace. Na tebe. Takže tam ty audioknihy jakoby nejsou asi jako hlavní problém. No. Audioknihy jsou v pohodě. Nějaká další otázka? Teoreticky máme 4 minuty do konce. Prakticky to pak bude nějaký jako jiný... Kdo z koho? Kdo z koho, no. No. Tak nějaká další otázka konkrétní? Možná jak to jako vybalancovat, jo? Protože odstřihnout je od těch her a to, o čem jste teďka mluvil, Roblox, Minecraft, jako ty děti, jako když bude jeden v tom stádu, že jo, který tohle mít nebude, tak stejně ty ostatní na něho budou útočit s tím, že tohle existuje a že on je teďka ten jediný, který je z toho kolektivu vyřazený, protože to jakoby nemůže. Jo, tak jak vybalancovat prostě, nebo kolik je takového toho přípustného, jakože dát jim to fakt jakoby omezit, hodinu si tady můžeš hrát tuhletu hru, ale pak budeme číst a budeme dělat něco jiného. Jak starý dítě? 8letý. No. Vy zjistíte, co přesně konkrétního chce hrát. To se bude odvíjet od spolužáků. V předškolním věku to určujete vy, na co děti koukají a co je zajímají, tam jako není žádný problém. A když vaše dítě chce vidět Paw Patrolu, tak vy prostě řeknete ne, je to prostě hnusný a doma si to pouštět nebudeme. A
a tím to vyrovnáte, protože prostě on to uvidí někde u kamarádů, nebo babička to nevydrží, až s ním bude týden doma. Jo? Někde to zahlídne a vy to neřešte. Jo? Není potřeba být dokonalý. V tom školním věku bude období Minecraftu, bude období Bravka, bude období Robloxu. Spousta těch věcí jsou pekla. Pomáhá kouknout se na Beverly Hills. Jo, jděte na YouTube, puste si Beverly Hills, vám víc si ho puste. Nebo nějakou jinou šílenost, na kterou jste koukali, když jste byli malí. Cokoliv. A zkuste srovnat úroveň pitomosti tehdy a tenkrát. A zjistíte, že děti prostě koukají na kraviny. Jo. Ne, že by to bylo v pohodě, my taky nejsme generace, která je v pohodě. Jo. To je dobrý si přiznat. Jo. Ale pomáhá to člověku smířit se s tím, že dnešní děti žijou v toxickém světě a bohužel je tady spoustu obsahu, kterým se prostě nedá zabránit. Dá se to nějakým způsobem omezit tím, že si s tím dohodnete nějakou časovou dotaci, kdy může na tom počítači sedět. Což se v 8 letech dá. Na stránkách DikyDěti.cz nebo tamhle v knížce jsou návody, jak udělat rodinnou dohodu. To znamená, v 8 letech vy se s manželem domluvíte, kolik je pro vás ten ucházející čas. A potom v případě, že to je třeba hodina denně, tak řeknete mladému, hele, v neděli si uděláme kakao a uděláme, prostě se píšeme pravidla, aby jsme se o tom nemuseli pořád dohadovat. Protože to je jednodušší, když se člověk pořád dohaduje. Není to o tom, že to hned začne fungovat. Je to nastavování nějakého procesu. Jehož cílem je, aby to dítě časem vědělo, že to má nějaký tvar, ten kyberprostor. To je k těm zákazům těch telefonů. Jo? Začít tomu v naší společnosti dávat tvar, aby to nebylo úplně všude a nerozpouštělo to úplně všechno, co je, včetně lidských niter. Takže to dítě, takže vy to potom jako domluvíte se na hodině, sednete si a řeknete, hele, tak tady jsme, jako tady je ta smlouva, to je 1 A4, tam je nějakých 8-10 bodů, některý jsou jasný, jo, známe hesla k tvým jako účtům, kdykoliv uvidíš na internetu něco divného, tak se nám to neboj říct, my tě nebudeme trestat, obviňovat, smát se ti, prostě cokoliv nám může říct, to je ta bezpečnostní pojistka. No a pak je tam, kolik času teda chceš denně hrát, kolik by si chtěl. Když byste rovnou přišli s tou hodinou a oznámili mu to, tak 8letý dítě nemá kapacitu vás překecat, protože je na vás existenčně závislý a vy jste prostě mocnější než to dítě. Takže on bude vnitřně nespokojený, ale řekne, tak jo. Když řeknete, kolik by si chtěl, a on řekne, on neví najednou, jo. A tak řekne 3/4 hodiny. A vy řeknete, no ne, počkej. Kolik by si doopravdy chtěl, aby se ti to jako co nejvíc líbilo? Jak jako? No prostě úplně nejvíc jako co chceš. Pak o tom budeme povídat. Pak najdeme nějaký prostě střed mezi tím, co si představujeme my s tátou a tím, co chceš ty. A on řekne 3 hodiny. A vy řeknete, no, ale my jsme si s tátou mysleli, že by to byla půl hodina. Tak a teď musíme najít něco mezi půl hodinou a 3 hodinama. A on řekne, no tak 2,5 hodiny. A vy řeknete, no to je pořád moc, tak my třeba myslíme tak, že by to mohlo být 3/4 hodiny. A on řekne, tak jo. A vy řeknete, no ne, počkej, předtím jsi říkal 3 hodiny. To se ještě se pořád dohadujeme. A nakonec se dohodnete na hodině 17. Jo? Protože to dítě řekne najednou hodina 17. Jsou to děti, jo? Nepojedou po 5 minutách nebo půl hodinách. Se počítá ty 2 minuty. A v momentě, kdy řekne hodina 17, tak vy řeknete, tak jo. Protože ve skutečnosti je vám jedno, jestli je to hodina nebo hodina 17. A on jednou cítí, že to určil on a zároveň ví, dokáže si spočítat, že na vás právě vykomunikoval 3/4 hodiny navíc. A to je pro vás výhodná pozice, protože on to sice nebude zvládat, protože tam jsou ty algoritmy, které ho tam nutí, aby to jako porušil. Ale bude se snažit to zvládnout. Bude mít jako pocit, že to je prostě něco, na čem jste se dohodli. A takhle to uděláte. Napíšete 97 minut a
anebo 87 minut, nebo kolik to prostě vyšlo. A to je to číslo, na který se soustředíte. Pak v tom telefonu nebo v tom zařízení, který používá na hraní, je nějaká aplikace, buď už tam je, anebo ji tam nahrajete nějaký screen time, nebo nějaký měřič času, který vám měří ten čas, kolik tam je, ale nevypíná to automaticky. Když nastavíte tomu dítěti, aby se to vypínalo automaticky, to zařízení, tak mu učíte, že zodpovědnost za ten čas s tou obrazovkou má ta obrazovka. Když je to velká krizovka a vy máte doma dítě, který to fakt jako nezvládá, tak jo, tak si tímhletím pomožte. Ale cílem je, aby se toto dítě naučilo samo. Někdy do 12 let, než začne puberta. Pak to přestane fungovat jakákoliv dohoda. A z jakýhokoliv času je 5-6 hodin. Jo. A je tam prostě ta situace toho, jako tady je kyberprostor a je to naše chyba, protože my jsme prostě zdigitalizovali svět a oni jako objevují jako do svojí vlastní dospělost a svoje místo ve společnosti tam, kde mají pocit, že to je, a to je prostě bohužel na internetu. Ale cílem výchovy není člověk, který ve 14 letech dokáže vypnout YouTube. Cílem výchovy je 25-30 letý člověk, se kterým máte dobrý vztah a on jde životem smysluplnou cestou a má vědomí, že si ty technologie může nějak nastavit podle svých potřeb, podle toho, jak to má. Což se teď bavíme v případě 8letého člověka o roce 2045, což nemáme absolutně žádnou ideu. Nejenom, kde budou technologie, ale kde bude cokoliv. Jo, my jako nemáme žádnou představu, jak bude fungovat svět v roce 2045. A jedna možnost, že vůbec fungovat nebude, jo? Ale teď to vynecháme, ať nejdeme domů s debkou. Takže nastavujete tedy ty hranice, aby on se naučil to ohraničovat sám. Existuje, třeba včera mi jedna holčina říkala, že vlastně jí stresuje, když to má nastavený automaticky na ty 2 hodiny denně. To byla nějaká 8, to byla, myslím. Protože kdyby to neměla nastavený takhle přesně, tak by tam třeba ty 2 hodiny ani nebyla. Ale že potom jí to jde, jako že má ještě zbývá 4 hodina, no tak jo, tak já tady ještě 4 hodiny budu, ale protože prostě za 4 hodiny se jí to vypne, tak ona si to radši vyplácá. Zároveň existují děti, které to zvládnou ukončírovat dřív. Jo, že prostě skončí dřív, protože to jako reálně nepotřebují. Ale 8letý kluci, který zrovna realizují svoji lásku k poznání, svoji touhu objevovat vesmír uprostřed jako Brawl Stars, kde je zaháčkuje design směrem k tomu, aby to nepustili, to nezvládají. Takže vy jednou týdně jdete do té aplikace a zkontrolujete, jak mu to šlo. A máte na ledničce časovou banku, která umožňuje jako předdefinovat důsledky toho, když to porušuje. Abyste ho nemusela trestat a necítila se blbě. A to je taky dohodnutý v té smlouvě. A to funguje tak, že prostě když to porušíš o 20 minut, tak se ti odečítají 2x. Když ušetříš, tak se ti přičítají. Protože někdy jedete k babičce a není čas na to tu 1,5 hodiny hrát, tak aby to bylo spravedlivý, tak prostě dneska si hrál jenom 40 minut, tak se ti 40 minut připíše na víkend a o víkendu můžeš hrát třeba 2násobek času, protože chceš. A nebo si děti dávají ten čas k Vánocům mezi sourozencema. Jo, že si prostě jako já ti dám 2 hodiny hraní k Vánocům. A to je time management a prostě rozvoj jako nějaký dovednosti zpracování. A no to sleduje, to je prostě jedna tabulka, na kterou to sleduje ten telefon. A je to trvá 10 minut. To jako vy tam máte ty čísla ke každému dni a prostě si čtete, kolik minut se jako přetáhlo. A on si to sám sleduje a píše si to na tu tabuli. A vy se ho zeptáte, hele, když ti to klesne na -5 hodin, nebo chceš -10 hodin, tak budeš 3 nebo 2 dny, nebo to si nastav sám, bez telefonu. Jo. A tím je to tam popsaný a on se snaží, aby nebyl ty 2-3 dny bez telefonu. A když mu to nevyjde a klesne mu to na -10 hodin, tak prostě je tam bez telefonu. No a pak se dá dělat různý jako modulace tady toho. Jedna z věcí
když jedna jako věc, která je dobrá pro komunikaci s dítětem o tom čase, je, že jednou za půl roku uděláte olympiádu, což spočívá v tom, že vezme 2 kámoše nejlepší, ty si přinesou notebook a mají dovoleno pařit od pátku od 6 večer do neděle do 12 ráno dopoledne. Ti 8letí. Ty 8letí, neomezeně. No stres. No. Říkal mi jeden tatínek, že to podniknul a přišli za ním ve 2 v noci, jestli už můžou jít spát. A on jim říkali jste do 3. A vrátili k těm počítačům a nechali tam tu hodinu sedět. Prostě. Na krvavejma očima. Aby si to jako pořádně užili. Jo. Oni odpadnou. Oni už to potom jako nedají. Nebo ještě se jich jako zeptejte, jestli chtějí plenky. Protože profesionální hráči počítačových her hrajou v plenkách. Aby jim něco neuteklo. Jo. Když řeknete 8-10letýmu klukovi, jestli chce koupit plenky, tak jako se na vás podívá jako já srandu. Jo. Ale vy tam pak přijdete a on může být klidně počuranej. Prostě si to nevšim. To se děje. Jo. Prostě tak, jako chtějí hrát, tak, jako se do toho ponoří do té hry. Což je rozdíl oproti té knize nebo té audioknize, kdy prostě ta pozornost jako vypadne ven. No. A druhá možnost je, jak to vyrovnat, když zvládnete, někomu funguje hrací týden a nehrací týden. To znamená, když je hrací týden, tak ten čas není třeba hodina, ale hodina 3/4, nebo 2 hodiny. A pak je nehrací týden, kdy se nehraje vůbec. Když by to byl den a den, tak ty děti se budou jako blbě nudit. Blbě nudit znamená, že nejste jako v sobě, ale jenom prostě se jako flákáte a pořád otravujete, ale můžu na počítač, ale myslíte jenom na ten počítač. Když je to týden, tak ty děti mají třeba den, 2 detox, kdy jako nevědí, co vlastně dělá. Ale pak si najdou jinou zábavu. A velmi často to vede k tomu, že to dítě vlastně ví, že od středy do neděle nebude na počítači, takže prostě je motivovaný k tomu, aby si něco vymyslelo a začne dělat nějaký sport nebo někam jako chodit. A když by se vám tohleto povedlo sladit s nejlepším kámošem, tak to funguje. Když to nesladíte s nejlepším kámošem, to znamená s jeho rodičema, no tak chodí na návštěvy hodně ten nehrací týden. Jo, jako tohle je těžké. Každopádně ten čas musíte nacítit vy. To znamená 2-3 měsíce to potom necháte fungovat. A pak vidíte, jak moc to, jak to dolaďujete, různě to jako proměňujete. Je to proces. Nemusí to vlastně jako trvat klidně rok, 2, 3, než si ty děti to jako pořádně naučí. A nejsou žádné výzkumy, které by vám řekli, v 7 letech je to tolik a tolik, v 9 letech je to tolik a tolik. Je jedna tabulka, vytvořená ze zoufalství Světovou zdravotnickou organizací, kde to je napsané. Jsou to nějaké 2 hodiny denně v 8 letech. Ale to je tabulka, která se nezakládá na ničem. Jo, nedá se to vyzkoumat. Nemůžete vzít děti, měřit jim mozek a říct, po 3 hodinách se tady spálilo 200 mozků. Jo, tak vezmeme dalších 200 dětí a necháme je tam jenom 2,5 hodiny. A kdybyste to udělali, tak těch faktorů, které do toho vstupují, je tolik, že to nijak není směrodatný, že tady jako na nějaký vojenský univerzitě prostě nějaký takovýhle výzkum udělali a něco naměřili, protože se to týká tady těch 50 dětí a to vůbec není vaše dítě. Každý dítě to má jinak. Spousta těch výzkumů dneska končí tím, každý dítě je jiný, je to velmi individuální a vlastně nejsme schopni říct nic a je potřeba další výzkum. Existuje třeba 400-stránkový dokument Jonathana Haidta, toho, co napsal tu knížku, Mentální zdraví a dospívající, což je to téma té jeho knížky. A těch 400 stránek jsou odkazy na studie, rozdělený do kategorií studie, které dokazují, že to škodí, studie, které dokazují, že to neškodí, studie, které dokazují, že to škodí když, studie, které dokazují, že to neškodí když, a takhle 400 stránek. Takže pokud chcete jako vědecký studie, které vám dokážou to, co si myslíte a cítíte, to prostě najdete.
Pokud chcete vědeckou studii na opak, tak se najdete. Rozvíjejí tablety výuku matematiky. Tady máš 50 studií, které říkají, že jo, a tady máš 50 studií, které říkají, že ne. A takhle je to ze vším. A to, co je důležitý, to, co je klíčový, je, že z toho nevyplývá. Stejně, takže z toho nakonec vyplývá to, že máte věnovat pozornost vlastním pocitům. Že vy jste ten, kdo rozhoduje, v jakém okamžiku, co je pro to vaše dítě škodlivý. Vy to dítě znáte nejlíp. Katka uvidí, jestli po 3 hodinách s audioknihou je ten člověk v pohodě nebo ne. A nikdo jiný nemá šanci to nakoukat. Ani to dítě. No, ale samozřejmě v okamžiku, kdy prostě se dějou nějaký pohyby, kdy vidíte, že po 2 hodinách hraní hry je to dítě agresivní a prostě jako úplně jako mimo, tak se děje něco má blbýho a má to být míň. A zároveň to, že se člověk jako podívá a dá si důvěru sám sobě, říká, že to je přesně to, co chcete od těch dětí. Když uvidíš na internetu něco divného, nemusíš na to reagovat. Když ti někdo vyhrožuje, nemusíš na to reagovat. Kdykoliv za mnou přijď, anebo to zablokuj a nevšimej si toho. Jo, a to je jako druhý bezpečnostní pravidlo pro lidi. Na nic na internetu není potřeba reagovat hned. Nikdy. Cizí telefon není potřeba zvedat. Zvlášť, když, jak říkal dneska jeden kluk, mi volalo číslo z nějaký divný země, jmenoval se Nizozemsko. A pro něj to fakt bylo skandální, jo? Prostě jako úplně jako Nizozemsko, co to je prostě, a chápal, že to byl nějaký bod, ale zaujalo ho to Nizozemsko. To pro něj bylo jako velká neznámá, co to jako je. A no, takže tak. Jak citlivě děti vysvětlit, že on je ten, který prostě Minecraft třeba nehraje, nebo že vůbec vlastně nehraje nic. A že kaká zítky hovidka? A že prostě jako nehraje ty počítačové hry a tak jako. No, složitě, protože jednou potřebou člověka v tomhletom věku, kolem jako 7, 8, 9 let, je být jako ty druhý. Jo, jako prostě děti se ve škole nerozvíjejí jenom individuálně, to samozřejmě taky platí, ale taky jako se rozvíjejí kolektivně. A když si prostě 16-17 letý lidi řeknou, já nebudu mít sociální sítě, tak to ustojí a vysvětlejí kamarádům, že se s nimi mají bavit nějak jinak, protože to bylo jejich rozhodnutí. Ale vlastně ta škola nebo školka v 6 letech je prostě místo, kde já jako poznávám svět mimo domácnost na začátku. Takže by samozřejmě v té školce se nestane žádná, jako, že by ho vyloučili z kolektivu, ale on má prostě chuť to poznat taky a nejpraktičtější je vlastně v nějaké omezené míře to stáhnout, hrát to s ním a vlastně uspokojit tu potřebu tím, že to prostě v nějakém velmi omezeném čase klidně jako hrajete. Protože on to prostě jako potřebuje, aby se cítil jako ty druhý. A vy mu nemáte jak vysvětlit, že může být sám sebou, protože sám sebou v tomhle věku neexistuje. On jako o tom není schopný takhle přemýšlet, takže tam vy mu to můžete říct, on na to přistoupí, protože mu nic jiného nezbývá. A pak to třeba vypadá tak, že si kreslí doma Minecraft, ačkoliv ho nezná. Tak teď jste to úplně vystihl. Nebo prostě sedějí kluci v první třídě v družině a 2 hodiny si kreslí Minecraft a vyprávějí si povídnosti jako běžný, že se děje. Jo, nebo běhají po zahradě a prostě hrajou si na Brawl Stars, to je běžný. Že si děti hrajou na počítačové hry a není to žádný problém, je to stejný, jako když si 3letý dítě hraje s panenkou na maminku. To prostě takhle děti jako procesují informace a není to žádná známka závislosti, ničeho, je to prostě fascinace. Nadšení, chuť to objevit a vysvětlit se mu to nedá. Dá se to obložit, pokud je to toxický a pak mu musíte jako opravdu jako
oznámit, hele, tohle prostě není pro děti. Ale to není jako smysluplná informace v momentě, kdy on ví, že všechny děti kolem to hrajou. Jo, takže já jsem si třeba řekl, nebudeme mít doma tlapkovou patrolu. Zatím jsme ji nemáme doma. Ale druhý den, co jsem si jako zadal ten domácí výzkumný úkol, jsme zdědili kalhotky s tlapkovou patrolou. Takže Zoe, který jsou 4, jako ví, že existuje tlapková patrola, jsou tam nějaký pejskové, ale nikdy neviděla žádný díl. Neuvidí žádný díl, protože předškolní děti mají mít co nejpomalejší videa, co nejméně střihů. A tlapková patrola je prostě hnusná. To prostě hnusný obrázky. Rychlý. A je to reklama na policii převlečenou za pejsky. To je to, co to je. A to prostě cpát do malých dětí jako není nutný. Stejně jako není nutný, aby si děti hrály s vojáčkama, sanitkama. Jo. Můžou mít normální autíčka, nemusí mít jako záchranné složky prostě. Ale celý je to vlastně jako takhle jako postavený, ta naše kultura. A ještě by mě zajímalo, přece jenom já jako rodiče, jako máma, nemám úplně jako až tak velký nějaký znalosti vlastně, co se týče toho bezpečného prostoru, nebo spíš jestli nějaká fajn kniha nebo videa právě pro ty předškoláky, kde já sama bych se mohla inspirovat, jak to vlastně s ním bezpečně komunikovat, protože kolikrát jako, jasně, je tam nebezpečí, no a jaký nebezpečí máme? A teď už vlastně já kolikrát sama nevím, jako co až kam já vlastně můžu zasáhnout, aniž by to znělo jako, že tě děsím. Jo. No. V 6 letech, jemu 6, no. V 6 letech, když máma řekne, ne, tohle nebudeš dělat, protože to je nebezpečný, ale tohle nebudeš dělat, protože to není pro tebe. A když to řekne dostatečně sebevědomým hlasem, protože si to doopravdy myslí, tak je to pravda. A on nepotřebuje v 6 letech argument, kterým vy to jako omlouváte. On jako nepoloží žádný argument. On řekne proč. A vy mu řeknete, no protože prostě ti to ničí hlavu. A on nepotřebuje jako anatomický rozbor biochemických reakcí v prefrontálním kortexu. Jasně. Jo. Jemu je 6. A 6letý děti žijou jako v imaginativním světě a je pro ně naprosto legitimní odpověď: slunce zapadá za horu. Nepotřebují úvod do jako slunečního systému. Pokud máte nadaný fyzikální dítě, který už dávno pročetlo atlas a zná nazpaměť všechny planety a všechny jejich měsíce a čísla, jejich hodnoty, jejich spinů, tak jo, tak prostě máte speciální mozek doma a ten si zaslouží jako pravdivou odpověď. Ale udržet to dítě jako v imaginativním světě stačí. Není nutný dětem vysvětlovat všechny věci, protože když se vás na něco zeptají a vy pak začnete s přednáškou, proč to tak je, tak na to dítě házíte vědomosti, na který ono se neptalo a nerozumí jim. A vy ho vlastně vystavíte 5 minutám situace, kdy on poslouchá a jeho duše cítí nerozumím. A to je zbytečně oblbující. On jako rozumí všemu, čemu zrovna potřebuje rozumět. A plus má vás, která jste moudřejší a chytřejší. A když neví, tak vy mu řeknete, jak to je. A je důležité se naučit být dostatečně sebevědomý, aby jsme jim to prostě řekli tohle takhle. Je to těžký, jo, protože prostě my nejsme generace lidí, kteří jsou jistý, naopak jsme generace rodičů, která neustále přemýšlí, jestli to děláme dobře a který pohyb je dobrý, což je super v rámci citlivosti k traumatům a všem těm jako věcem, který se předtím nevědomě předávali z generace na generaci. Ale má to cenu. Má to svou cenu a ta cena spočívá v tom, že my nevíme, jak je to správně. My nevíme, jako nemáme žádný hodnoty, žádný řád, o který se pořádně opřít. Takže musíte cítit, co je dobro, a to znamená, že prostě u těch malých dětí v rámci hledání videí
se prostě spoléháte na to, že na to video kouknete a vyhodnotíte, jestli je v pohodě nebo ne. A když není v pohodě, tak ho stopnete a řeknete, tohle není v pohodě, pustíme si něco jiného. A takhle pořád dokola. Jo, takže my jsme teď v těch 4 letech u mlsných medvídků, kde jsme prostě mlsné medvědí příběhy. To jsou 2 medvědi, který jedí. Nic se tam neděje, jsou to 2 kámoši a v každém díle jedí něco jiného. Vždycky se tam něco stane, nějaký problém, ten se zase vyřeší a Zoe vidí 3 díly třeba a to vypne. A když byla menší, tak měla období žiraf nebo vodních žel. Takže já jsem třeba našel 8hodinový video jako s meditační hudbou, kde prostě plavou želvy v moři. A na to jsme koukali 10 minut, neděje se tam žádný jako žraní, jako v National Geographic, není tam žádná akční hudba, není tam žádný komentář, prostě tam plavou želvy. A to, co se dělo, bylo, že občas řekla, kam ta želva zmizela. Protože tam byl střih a najednou tam byly jenom rybičky. Jo. A nebo prostě 10 minut koukáte na žirafy. Chodí žirafy, další záběr žiraf, další záběr žiraf, další záběr žiraf. Nic jiného tam nebylo. A s tím byla spokojená. A pak začínáte těma pomalejšíma pohádkama typu Přebíleka Ochomůrka, nebo na co si vzpomenete, co se vám líbí. A prostě není důvod, aby děti jako nezvládaly ty staré pohádky, když jsme je zvládali my. Pokud nemají předpřipravený mozek těma rychlejma pohádkama, pak to nefunguje. Pak je to prostě nuda a neznamená to zároveň, že jako nemůže vidět Vílu a Málku a říct, hele, to je blbost. Prostě jako na to já koukat nechci. Prostě jako záleží. Ale každopádně jako není žádná, jako je stránka Common Sense Media, která je teda americká, kde můžete jako něco vytipovat, jako co je dobrý, co je špatný, ale jako velmi těžko. A pokud se o to jako máma nezajímáte třeba o hry, tak se o ně nezačínejte zajímat. Že teď je to jedno, teď žádná vzdělávací smysluplná hra v 6 letech neexistuje. Jo, my máme pocit, že když děti hrajou vzdělávací hry, tak je to super, aspoň se něco učej. Ale to, co si děti v 6 letech potřebují učit, je jako rozvoj smyslů a trávit co nejvíc času v přírodě a interakcí s reálným světem. Takže to, že je na písku zapahněnej, špinavej, je rozvoj digitální gramotnosti pro 15letý lidi. Protože se musí čuje mozek. Když to všechny ty hry na tabletu jsou na to, že se ten prst naučí dělat jeden pohyb. Jo, skládej mrkve do košíku. Jo. A když to uděláš 10krát, změní se ti košík na větší koš a skládej tam jabka. A ty zase děláš takhle. Jo. A to jako vypadá, že si děti učí jabka a mrkve a do toho mají třeba barvy a teď je to v angličtině, takže super, jo. A zbytečný. Jo, když člověk odolá tomu marketingu, vzdělávacích aplikací, tak je všechno v klidu. A potom ve školním věku nastupuje to, co jsme probírali tady, to znamená spolužáci určují, co budou hrát. A rozhodně to není tak, že by děti jako dobrovolně objevovaly hry, ve kterých rozvíjejí nějaké jako záležitosti. Hrajou Duolingo, protože rodiče chtějí, aby procvičovali jazyk. Ale je to vlastně zbytečný, protože ta generace díky hrám a koukání na YouTube umí anglicky na konci základní školy 3krát líp, než jsme uměli my, když jsme udělali maturitu z angličtiny. A prostě jako není kam se jako proč se stresovat. Prostě oni budou umět anglicky plynule a naučí se to sami i bez Duolinga. Když je to Duolingo baví, proč ne? Ale není nutné učit děti jako příliš brzo. V 6 letech cizí jazyk nedává smysl. Pokud není rodina bilingvní. Takže nemusím mít pocit nějakých výčitek, že vlastně je jeden z mála jako své takové té, jako naší sociální bubliny, jediný, který nechodí na kroužky, jediný, který se neučí úplně jako aktivně anglicky a tak. Jako. No, to rozhodně ne, protože to je právě ono. My jsme posedlí vzděláváním a posedlí
výkonem, což je symptom života tady v tom informačním stroji, který nás nutí, aby jsme nepropásli žádnou minutu, žádnou vteřinu, což se prezentuje jako rozvoj dětského potenciálu. Ale to je cesta k šílenství, protože dětský potenciál je možnost. A z principu je jako těch možností nekonečno. Takže vy, když si řeknete rozvinu v mém dítěti všechny možný potenciály, tak důsledkem je, že máte dítě, který vozíte na kroužky každý den, stáváte se taxikářem a to dítě nemá žádný nestrukturovaný volný čas. Je velmi důležitý si říct, v družině nemá probíhat žádný vzdělávání. Jo. To, že to jako ministerstvo vyžaduje a to, že se do třídnic má něco psát, no to se tam píše. Ale to se tam jako napíše, že se to dělalo, ale ve skutečnosti družina jsou 2 ženy většinou, co sedějí a pijou kafe. A chodí rodiče, jak se máš, co včera, co doma, pokecáte 5 minut, odvedou si dítě a jednou za týden nebo jednou za 3 dny, jak se chce, ta jedna řekne, hele, já mám chuť dneska dělat tohle. Tak si vytáhne věci, začne něco dělat, přijdou 3 děti, řeknou, co to děláš? No tohle tady prostě, podívej se, jak se to dělá. No a děláte. Ale není to výuka, je to prostě něco, se tam děje. A zbytek běhá po zahradě, skáče a čeká, až pro ně přijdou rodiče. A pak jdou na jo, takže oni jsou ve škole, tam jim furt někdo říká, co mají dělat. Pak jdou do družiny, tam jim někdo říká, co mají dělat. Pak jdou na kroužek, tam jim zase někdo říká, co mají dělat a jak. A je 5 večer a to dítě je úplně vyšťavený. A důsledkem je, že jediný místo, kde mu někdo neříká, co má dělat, nachází v kyberprostoru. A to je průser, protože když pak 8ákům, 9ákům vyprávíte, jak to celý funguje a jak jsou vlastně cílovou skupinou konzumní společnosti a jak jsou manipulovaný všema těma marketákama a algoritmama, tak oni to nechtějí slyšet. Já vím, a co s tím mám jako dělat? Neříkej nám to, protože jsou v pubertě, rodiče teďko nejsou směrodatní biologicky, učitele dávno prokoukli, tam už jako nemá cenu tomu věnovat pozornost. A teď jediný místo, kde my můžeme být sami se sebou, se svýma kamarádama, jsou sociální sítě. A ty sem přijdeš a začneš mi vyprávět, že tam je daleko, jako tam je banda hajzlů, který mě chtějí zmanipulovat a zničit. A to jako nechci slyšet, protože pak už mi tady v tom světě nezbývá vůbec nic. No, protože tady, že jo, vy jste se, jako ty lidi, co jste tady odsaď, nebo z podobně velké vesnice, to, že jako se sedávalo na zastávce a koukalo na auta, to už prostě dneska jako nedáte, když máte mobil. Ve mně, takže se seberou a pojedou do Olomouce, jako do obchodního centra. A to je jediné místo, který pro ně představuje svět. Nákupní středisko. No tak to taky nechcete. Jo, a pak tam seděj a to je vlastně celý, co ty mladí lidi jako můžou dělat. Protože my máme společnost, ve které prostě vlastně nemůžou dělat nic. A to je komplikované. No. Je to opravdu tak, že v té pubertě ten rodič ztrácí jako veškerý, ne jako moc, ale prostě, že opravdu ho ten puberťák nebere na zřetel i v případě, že mají jako zdravou vazbu, tak jak o tom mluví třeba Neufeld. A nebo je to jako, že má smysl se jako snažit. Má smysl se snažit, protože opticky to vypadá tak, že ten puberťák tě nebere, protože on potřebuje vypracovat postupně svůj vlastní obraz světa. A ten se jakoby programovaně liší od toho tvýho. Ale zároveň potřebuje cítit bezpečný přístav, který se dá nejlíp vyjádřit jako plná lednička. Puberťák potřebuje, aby byla lednička plná. A to je tvoje zodpovědnost. No takže pořád je na tobě závislej,
a pořád si tě nemůže úplně rozházet, protože jako nechce. A kdy mu tu prázdnou ledničku mám teda ukázat? A, no, ve vašem případě, tak je mu 19, tak prostě může začít platit nájem, že jo? To platí, no. Už platí. Ale já mám ještě 15 letou, tak to je to ještě před námi. Jo, tak to jo, no. No a potom je tam jako jedna důležitá věc, a to je, že on ten puberták se sice jako odpojuje, ale zároveň tě potřebuje k tomu, aby mohl prozkoumávat, co to znamená být dospělej. Když se 3letý dítě učí mluvit, tak, nebo ještě mladší dítě, ale trvá to jako tu do 3 let, tak můžeš vidět jako momenty, kdy ti kouká na rty, jak se hejbe prostě tvoje svaly, aby odkoukal, jak se mluví. A puberťáci odkoukávají od dospělých nervový systém. To znamená, oni se začínají učit, jak se to vlastně dělá, že má člověk schopnost seberegulace a zvládne sklidnit svoje emoce. A proto nasírají. Oni nasírají schválně. Jo, když je to ve škole, tak ty 7., 8. potřebují vlastně vyhodit tu učitelku z té role té učitelky, aby se stala člověkem. Že ta role té učitelky je, mám to všechno pod kontrolou, vím přesně, co se bude dít a teď se děje tohle a ty máš dělat tohle a tohle. A ty 7. tam sedějí a hledají ty slepý místa. A v momentě, kdy ta učitelka začne řvát a prostě je úplně mimo a celý se jí to rozsype, tak jsou spokojení, protože najednou je před nima člověk. Jo, a to samé se děje v rodině, kdy mě je 16 a jsem kluk a potřebuji si vyzkoušet, co to znamená nasrat chlapa. Kde je ta hranice? Kdy jako ten chlap už to nedá. Jak vypadá jako ten chlap, který je opravdu jako mimo. Jo. A teď jako když bych tohleto dělal s cizím chlapem, tak riskuju, že jednu chytím, protože já to ještě nemám nakoukaný tu hranici, kdy už je to moc. A to bude bolet. Takže nasírám otce, o kterým vím, že mě nezabije. No. A prostě jako, a mám puberťáci mají zvláštní dar, najít jako slepý místo, to, co tě jako nejvíc štve. A to je ta věc, kterou ty ještě nemáš dodělanou, jako dospělý člověk, který jede podle nějakého programu, který 18letý Honzík si řekl, budu takovej. Jo, a teď je ti 46 a ty pořád jedeš podle toho programu toho 18letého člověka a nedojde ti, že to je blbost. Jo. Že takový být nemáš, že budeš jako šťastnější a spokojenější, když se prostě trošku jako změníš. A ten puberťák v těch 18 jako za tebou přijde a udělá přesně to, co udělal ten 18letý Honzík. A on tam pak kouká a jeho nervový systém se učí být nervový systém. Sorry, ti byli za záběr. A prostě na to oni nás potřebujou. Proto tam pořád jsme. Aby jsme byli autentický. A to autentický spočívá taky v tom, že puberťákům se hodí, když řekneš, hele, nevím. Prostě já taky nevím, jak to je. Chápu, že to je těžký. Ale v případě holek je třeba dost podstatný říkat, hele, já vím, jak to je. Jo? Mně když bylo 13, tak jsem taky měla pocit, že budu modelka. A nebyla jsem. Protože existuje program vymyšlený v 50. 60. letech, který se týká všech žen od té doby. A ten program se zjednodušeně jmenuje Si hnusná a tlustá, něco s tím dělej. A je vymyšlený kosmetickým a módním průmyslem a říká každý dospívající holce, nejsi dost krásná. Ale když budeš dělat tohleto a tohleto, tak můžeš být krásná a přitažlivá pro muže. A tohleto v době Instagramu masí holky po tisících. Protože ten rozdíl je v tom, že byste měli Evu Hercigovou. Týden jste si mysleli, že budete modelky, ale pak vám prostě došlo, že modelky nebudete, protože nejste jako Eva Hercigová. A někdo vám řekl, ale ona taky nemá ty prsa takový, to je ta podprsenka. Když jsi řekla, aha. A přešlo to. Jo, nebo byla ta bohyně na Gimplu, která byla nejkrásnější. A tahle ta bohyně měla nejlepší vlasy a všichni ji chtěli. A
člověk tam chodil a chtěl být jako ona, zároveň to byla kráva, ale zároveň vlastně by bylo super, kdyby byla vaše kamarádka. Ale někdy jste měli ten dárek, nebo vždycky každý se stal ten dárek, že ta bohyně jednou byla ve škole rozbitá, smutná, unavená a vy jste ji potkali. A řekli jste si, ona je taky jenom člověk, ale ona není dokonalá, ona má taky nějaký starosti jako já. A to vlastně těm dívkám ulevilo, že si mohli říct, každý máme nějaké starosti. Když to dneska tam není Eva Hercigová, je tam nekonečno holek z Instagramu, který jsou stejně jako ty. Akorát, že ne tady z Olomouce, ale tamhle z Piešťan a z Paříže a nevím odkud. Ty je sleduješ. A když to dokázala tato obyčejná holka z Horní Dolní v Itálii, tak ty to dokážeš taky. Takže můžeš být jako ona. Najednou je to daleko těžší nebejt jako Eva Hercigová. A zároveň ta holka, když má blbej den, nebo den 1, nebo se s ní rozešel přítel, tak vybere nějakou starší fotku a napíše jako hashtag Happy Life Forever. A vy máte dojem, že má dokonalý život, který prostě taky chcete. A vy se tady jako mrcasíte v bytovce na sídlišti. Jo. A prostě jak se tady odsaď jako dostanu? Tady se neděje nic. Jo. A na internetu se děje prostě všechno. Ano a to, co vy máte říct, to je normální pocit, když žiješ jako v Bohuslavicích. Tak stejný pocit jako v Bohuslavicích mají tamhle prostě v Prostěrově a v Olomouci. A v Praze žije 200 000 holek, kteří mají stejný pocit mrcasení se na sídlišti jako ty. Ale když budeš chtít, tak prostě v 18 můžeš jet kamkoliv do světa a vyzkoušet si, jaký to je. Protože já jsem byla ve světě, nebo tamhle teta byla ve světě a prostě jako není žádný problém se zbalit a odjet na rok někam do ciziny. A když se dostaneš na vejšku, kamkoliv, tak můžeš je zadarmo. Oni ti to zaplatí. Kvůli tomu se má dneska smysl dostat na vejšku, ne kvůli tomu papíru, na tom vůbec nezáleží, ale na tom, že tam je Erasmus a vy prostě vyjedete do Evropy a tam máte rok party. A to je nejdůležitější party vašeho života. Přijedete tam, nikdo po vás nic nechce, chodíte do školy, všichni to dají, jo, a vy se tam seznámíte se spoustou lidí z celé Evropy nebo ze světa a prostě poznáte, o čem je svět a přijedete a jste úplně někdo jiný. A tohle můžeš udělat, ale teď je 16, teď je na to moc brzo. Jo. A nebo zkus najít na internetu nějaký jako stáže pro středoškoláky. Třeba máte peníze na to, aby jako jela někam do ciziny, když chce. A na tohle to potřebuješ mít vztah, ve kterém se bavíš s tím člověkem a on má příležitost to s tebou sdílet. Což se ti zároveň hodí v případě, že někomu poslala nahatý fotky a pak se to vymklo z ruky. A teď je jako důležitý si uvědomit, že my jim to jako říkáme, aby to nedělali, ale ona je pak zamilovaná. Je to vážný, už spolu chodí 2 měsíce. Už je to jako doopravdový vztah. A teď on jí v 10 večer pošli mi fotku. A teď ona ví, že to nemá udělat, jenomže v pubertě klesá hladina dopaminu a stoupá, když porušujete pravidla a podstupujete riziko. A je zamilovaná. Je to fakt ten nejdůležitější člověk všech dob. Je strašně milej. A teď ona tako musí risknout, jestli to udělá nebo neudělá. A co když to neudělá a on ji opustí? A co když to udělá a on ji opustí? Jo, a teď jako prostě neví. Tak mu tu fotku pošle a kolikrát z toho nic není. Ale zároveň je dobrý holkám říkat, hele holky, když posíláte někomu fotky, ty fotky někdo uvidí. Protože ten kluk má prostě svoji krásnou holku v kapse a jako jedno odpoledne to možná vydrží, ale druhý odpoledne jako, hele kámo, tyjo, chceš ji vidět? Jo, je jim 16, jo, nebo 15, nebo 18. A je úplně jedno, že jim řeknete, když máte fotky lidí mladších 18 let, máte dětskou pornografii a šíříte dětskou pornografii. Tečka. Není jako žádná diskuze. Nezajímá to policii. Jakmile máš fotky do 18 let, máš dětský porno. Ale to je ti jedno, že ti 16. A když ona ti to poslala dobrovolně. No a pak se s ním rozejde. A on to v rámci bolesti nasdílí do skupiny.
a vy se to chcete dozvědět, abyste byli ta moudrá máma, která jí řekne, hele ty jo, tak dobře, všichni vidějí tvoje bradavky, ale prostě to není konec světa, internet je plný bradavek a za 14 dní to jako nikoho nebude zajímat. Jo, a k tomu u toho tam potřebujete být, abyste těch 14 dní s tím člověkem prožili, abyste jako za půl roku nezjistili, že se řeže, protože někdo viděl, nemusí to být ani bradavky, stačí, že si vyfutila v podprsence. Jo. A teď jako potřebuje někoho dospělého, kdo jí řekne, hele ty jo, jako já chápu, že je to pro tebe jako citlivý, že vidějí tvoji podprsenku, ale je to přeci stejný, jako jenom jiný kus hagru než tvoje plavky. Jo. Tak na plavárně taky seš. Kromě toho teď díky AI všechny uteklý fotky jsou AI. I když je to pravá fotka. Jo, prostě napiš do té WhatsAppové skupiny, včera jsem mu dala košem a ten debil tady prostě mě slíká, jako dělal fotky u mě v pokoji, co na tom, já jsem byla oblečená a teď jsem tady slečená, ale to není pravý. Jo, a to musíte napsat za ní, protože ona to jako nedá v ten okamžik. Jo, jako v 8. 9. třídě se na někoho takhle podíváte a ten osmák nebo ta osmačka řeknou, co já? Jo, všechno je osobní. Hned stačí se takhle kouknout. Jo. Takhle se kouknu a mluvím o nahých fotkách, vy jste si slíkla, to je jasný, kdo jiný. Jo, jo. A já o tom mluvím, o vás. Jo. Takže pro ty osmáky je to fakt jako citlivý. Jo, a je zajímavý se s ním bavit, hele, vy víte, že všichni fejkují Instagram, ale zároveň potkáš někoho novýho, vyměníš si s ním Instagram a sjedeš jeho Instagram a rozhodneš se, kdo ten člověk je, uděláš si názor na toho novýho kluka, kterýho si teď potkala, podle jeho Instagramu. Přestože o minutu dřív mi klidně řekneš, všichni mají Instagram jako nafejkovaný. V těchto paradoxech oni žijou a je to těžký a proto tam musíme být, protože my jsme ten, kdo jako to nevzdává. To, co vzdáváme, je vyžadování pravidel. To znamená, když ten člověk jako měl být doma v 10 a přijde v 10:30, tak to necháš být. Jo, jednou na přednášce se mě na tohle zeptala jedna maminka, byla tam taková starší paní, tak já říkám, tak vy už máte asi velký děti, tak bude lepší, když to prostě odpovíte vy. A ta paní říká, ráno se probudíš a když jsou tam boty, tak je to v pohodě. A to je celý. A co se děje mezi tím, nechceš vědět. Proto taky nejsou dobrý chytrý hodinky. Protože chytrý hodinky jako jednak nevzdělávají děti a jednak nevzdělávají rodiče. Chytrý hodinky jsou sledovací zařízení na sběr zdravotních dat. Měří to tep, spánkovou frekvenci, obsah cukru v krvi, všechny možné věci. Cílem je vybudovat digitální zdravotnický systém, který všechny tyhle data nahrne do umělých inteligencí a ty vám řeknou, že zítra z 68,72% dostanete chřipku. Ale je tady štěstí. Za 500 metrů doprava pojedete kolem lékárny a když tam zastavíte, tak si můžete koupit ve skvělé nabídce s 20% slevou tady ten přípravek. A ten prostě vám to poklesne na 42,13%. Your choice. A tohle nám se zdá divný, ale farmaceutickému komplexu se to nezdá divný. Říkají tomu, nebo budou tomu říkat personalizovaný zdravotnictví, který vychází z hluboké znalosti fyziologie každého z nás. Co člověk nezvládne, ani váš doktor to nezvládne, ale umělá inteligence to dokáže samozřejmě. A na to si vytvoříte zákazníky tím, že o 15 let předtím začnete přesvědčovat rodiče, že mají být zodpovědní a koupit dětem hodinky a sledovat, kde ty děti jsou. A na začátku jim v první třídě koupíte hloupý model, který neměří žádný data, protože bezpečnost. Jenomže to dítě ve 3. třídě, ve 4. třídě přijde a řekne, já chci k Vánocům lepší model, který bude mít to samé, co má Tomáš. A to, co má Tomáš, jsou hodinky, které tohle všechno měřejí. A výsledkem budou dospělí lidi 20-25 letí, kteří už těm hodinkám budou důvěřovat, protože nikdy nebyli venku bez těch hodinek. A jasně, že někteří to prokouknou a řeknou si, hele, to je kravina, to dělat nebudu, ale někteří ne. A
to vám stačí. No a teďko. Vy máte telefon a na tom telefonu se kdykoliv můžete kouknout na ty hodinky, kde jsou a na to si zvyknete. Takže jako rodič pořád víte, kde je vaše dítě. A teď vaší dceři je 17. V 10 měla být doma, je na prvním rande. Je 11 večer a vy vidíte, že si ji zvedáte. Voláte nebo nevoláte? To si řekneme, až ti bude 7. A vy vlastně jako máma v ten okamžik nejste zvyklá na ten risk. Vy tam nemáte tu důvěru v to, že to dítě to zvládne. A protože jste si to nenatrénovali, protože jste neměli za sebou ty jako momenty, kdy to dítě mělo jít do krámu a prostě jste neviděli, jak to dopadne. A všechny tyhle jako detaily jsou důležitý. To, co děti ztrácejí, proč mají nízkou sebedůvěru, je protože mají pořád u sebe telefon a kdykoliv mají nějakou složitější situaci, tak volají mámě nebo tátovi, aby to vyřešili za ně. No, ale to, že jsem přejel jednu zastávku autobusem a teď tady mám hodinu čekat na zastávce, než to pojede na druhou stranu, neznamená, že mám volat tátovi, aby odešel z práce a přijel mě vyzvednout. Znamená to, že mám umět číst tu tabulku, která je hodně jako neintuitivní, to je potřeba je naučit. Aby zjistili, že teda jako něco ještě jede a holt tam jako počkáš. No a ty jako máma seš doma a víš, že měl být doma ve 3:45. A teď prostě běží hodina, kdy ty nevíš, co s tím dítětem je. A to je potřeba několikrát prožít, aby byl člověk v pohodě, až to dítě v 15 oznámí, jedeme na Čundr na Šumavu a budeme tam 3 dny. Nevíme kde. Jo. V Babičce Božiny Němcový je scéna, kdy mladá babička emigruje do Pruska, tam je se svým manželem, má 2 malé děti a ten manžel potom umře a ona jde pěšky zpátky z toho Pruska domů a zabloudí a přijdou s těma dětma k jejím rodičům a ty rodiče ji nepoznají. A ona říká, no my jdeme z Pruska a oni říkají, tam je naše Madla, neznáte jí? Jo, a ty děti na to koukají a říkají, hele, tak co tohle to jako má znamenat? Ty jsi říkala, že to bude jako naše babička s dědečkem. Jo, a teprve, když ty děti to začnou řešit, tak ta babička pozná tu svoji dceru, babičku. Jo. Protože prostě byla pryč tak dlouho a přišla tak zničená z té cesty, že jí prostě vlastní máma nepoznala. To je zajímavý, že to takhle existovalo. Že lidi byli schopní odejít a prostě věděli, že jako 2, 3 roky, 5 let, 10 let se prostě neuvidějí. Zvládli to. A my si teď jako představujeme, že rodiče jsou ty, kteří mají vědět úplně všechno, 24/7 a vědět úplně všechno, co může to dítě potkat na internetu. A předem ho na to upozornit, ale takhle přeci internet nefunguje. Tam furt je něco novýho, zvlášť když to prozkoumáváte jako děti. Takže rodiče ve skutečnosti nemají všechno vědět. A proto se můžete uklidnit a v klidu neznat všechna ta nebezpečí. Protože to, že rodiče všechno vědí, si myslí jenom malí děti. Všichni ostatní vědí, že rodiče taky věci nevědí. A hlavně to víte vy, rodičovství je permanentní nevědění. Vůbec nemáte tušení, co z vašich dětí vyroste. Máte 2letý dítě, 3 hodiny jste vzhůru, to dítě brečí, nevíte proč. Za 10 minut máte někde bejt a dítě začne zvracet. Nevíte, jak to stihnete a vždycky to stihnete. Vždycky to dopadne tak, nejlíp, jak to mohlo dopadnout, protože rodiče jsou nejlepší na řešení všech situací, přestože celou dobu nevědí, jak to dopadne. A když si tohleto člověk uvědomí, tak zjistí, že to nevědění je vlastně jako velká síla. A že tady je ten marketing, buď zodpovědný rodič, který prostě má svoje dítě připoutaný k telefonu, jako přes telefon k internetu, ale to je marketing technologických společností, který potřebují prodávat mobily. A je to důležitý, protože pokud chceme dětství bez mobilů, dětství, ve kterém zvládneme ten první stupeň minimálně bez toho mobilu,
tak nepracujeme ani tak s tím, že to dítě něco chce tam prozkoumávat. To je vlastně vedlejší. Pracujeme s tím svým strachem. Ježíš, já jsem špatná máma, že nemám svoje dítě pod kontrolou. A to je jako dobrý si přiznat. Jo, je samozřejmě přirozený, že mámy, tátové to mají snazší, jo. Prostě jako je někde venku. Jo. Ale vy to máte, protože prostě mateřská láska a obava o svoje děti funguje pořád. Já jsem byl na dovolený ve Španělsku v 39. V zemi, kde umím jazyk, 5 let jsem tam žil, z toho roka půl bez peněz a bez práce a bez domova. Jo. Vrátil jsem se a pak jsem tam byl znova s přítelkyní za kamarádama, s penězma. A poslední den dovolení, po 3 týdnech mi moje máma napsala, žiješ? Jo, a mě vůbec nenapadlo, že mám napsat svojí mámě, se kterou 20 let jako nebydlím. Jo, prostě to bylo jako úplně mimo. Ale došlo mi, že prostě moje máma 3 týdny čekala, až jí teda napíšu SMS, že jsme dojeli letadlem do Španělska. Jo, to jako nikdy nemizí. Ale nedá se to zabezpečit technologicky a ten marketing je orientovaný na to vlastně jako vytěžit naplno. Že není potřeba se bát. Ale jako říká vám to člověk, který v 18 letech jel jako praktikant s týmem fotbalistů do Anglie. A ty kluky jsem vůbec neznal, ale ten chlapík, ten trenér v tom autobuse v 6 hodin ráno řekl, hele, teďkon máme rozchod v Londýně. Kdo chce jít s panem Kršňákem, tak jděte s panem Kršňákem a kdo chce jít s náma, tak jděte s náma. A celý ten autobus těch žáků, 1. až 9. třída, řekl, my jdeme s panem Kršňákem. A pan Kršňák se ocitnul v 6 ráno, prostě s týmem fotbalistů s 20 klukama prostě před Buckinghamským palácem, kde nic, všechno bylo zavřený. A nevěděl, co má dělat. Jo, a sraz byl ve 2 odpoledne. Tak řekl, hele, tak tam, jak jsme vystoupili, je takový velký park, jo, tak tam se sejdeme ve 12. Dal jsem si rezervu. A do té doby si dělejte, co chcete, jo. A dal jsem jim rozchod. Zůstalo se mnou prostě 5 těch nejmenších, který jsem vzal do McDonalda a pak jsme se prostě postupně jako scházeli v tom Hyde Parku. A přišli všichni, kromě 2. A ty 2... Cože? Brankář a ten druhý. Ne, už nevím, co to bylo za posty. A ty potom přišli s těma dospělejma před tou druhou, protože je potkali někde prostě v Londýně na ulici, prostě je potkali. No, takže se to všechno jako vyřešilo a já jsem byl v pohodě celkem celou dobu. Počítal jsem ty děti a doufal jsem, že prostě všechny přijdou. A ti učitelé s tím byli v pohodě, jo? Ale no tak jako v ten okamžik, kdy ty učitelé pochopili, co se stalo, nebo ty učitelé, ty jako trenéři. Ti trenéři teda. Tak vlastně jako nebyl žádný problém, protože v tom Hyde Parku v ty 2 hodiny byly všechny děti. Takže jako nebylo proč se jako stresovat. Jeden ten kluk si vzal taxík a odjel se podívat do Wembley na stadion. Jo, prostě si zaplatil taxík a odjel prostě nevím kolik kilometrů do jiné části Londýna a se pak vrátil. Tak, no. A to je ale dávno, že jo? To bylo jako 1997 třeba. Jo. 8, no. Dobrý, tak nějaká další otázka? Nikoho nic napadá? Není to povinný, že jo? Jsme tady dost dlouho. Tak jestli není žádný další téma, který byste někdo chtěli otevřít, tak já myslím, že to klidně tady můžeme ukončit. Děkuji za setkání, za pozvání. Kdyby chtěl někdo knížku, kde to je všechno pohromadě, tak jich tady pár mám. A mějte se krásně a